ta myšlenka přišla, dá se říct, doslova z nebe a bylo to v době, že tak zhruba před 2 lety, kdy jsem zde prolétal na motorovém padáku a všiml jsem si, jak stožár vysílače vrhá krásný stín na povrch země. Já jsem z toho naprosto nadšený, že se celá ta myšlenka zrealizovala a zmotnila, že se to vlastně ten sen, ta myšlenka se vlastně že se změnila ve skutečnost a že se nám prostě povedlo něco udělat, něco výjimečného, co by tomuto regionu mohlo přinést samozřejmě nějakou popularitu.